jak říkáme my v Olomouci, tož včil je ten správný okamžik, abychom se ujali, dámo a pánové, té oficiality přestřížení. V den letního slunovratu 21. června byla v Čelákovicích slavnostně otevřena lávka Přeslabe. Tato unikátní stavba byla zahájena v roce 2012 a pohodlně propojuje Čelákovice s Káraným. A je to, a teď si to zaslouží bouřlivý potlesk. Pásku slavnostně přestřihla starostka města Čelákovice Zdeňka Tichá. Místo starosta Čelákovic Milan Tichý, káranský starosta Petr Zatloukal, ředitel 5. divize metrostavu inženýr Roman Fuxa, technický ředitel Pontexu inženýr Milan Kalný a ředitel odboru příspěvkových programů Státního fondu dopravní infrastruktury inženýr Karel Havlíček. Čelákovická lávka je z hlediska zvolené technologie velmi unikátní a v rámci České republiky ojedinělá. Lávka je opravdu unikátní a lávka je unikátní, takže v České republice jsme vytvořili poprvé konstrukci, která má nosnou konstrukci z vysokohodnotného betonu, a Čelákovice dneska mají konstrukci, která má, dá se říct, obdobné konstrukce ze stejného materiálu v takových městech, jako je Seoul, Tokio, Marseille nebo Kassel v Německu. Lávka je dlouhá přibližně 250 metrů, hlavní pole je 156 metrů přes řeku. Je to rekordní pole vlastně pro zavěšenou lávku, v podstatě i pro zavěšené mosty v České republice. Krajní pole jsou na každé straně 43 metrů. O stavbě lávky se v Čelákovicích začalo přemýšlet už v roce 2004 a tehdejší vedení města vybíralo z několika možných variant. Zavěšená konstrukce z vysokohodnotného betonu byla nakonec zvolena především pro svou dlouhou životnost. Odhaduje se, že by bez nějaký větší údržby, takže měl mít trvanlivost 120 let. Normální betonové konstrukce se navrhují na životnost 100 let a má taky lepší dynamické chování. Že pokud jsou lidé citliví na kmitání konstrukce, tak účinky kmitání jsou zhruba o třetinu nižší než u té vysuté varianty. Na výstavbu lávky město získalo dotaci ze Státního fondu dopravní infrastruktury ve výši 10 milionů korun. Celková cena pak byla bezmála 41 milionů korun. Jaké máte dosud reakce občanů na novou lávku? Tak řekl bych, že první den, kdy byla lávka zpřístupněna, což bylo už 30. dubna 2014, prošly skoro celé Čelákovice. Myslím, že jsou všichni spokojení. U příležitosti slavnostního otevření lávky připravilo město i bohatý doprovodný program. Je program koncipován jako zábavný, jsou tam různé vodní atrakce, zábava pro děti, možnost občerstvení, a věřím, že se to bude líbit, a ten program bude završen slavnostním ohňostrojem. V dopoledních hodinách probíhala na Čelákovické radnici prezentace projektu a stavby lávky. Muzejní program ve tvrzi zahrnoval mimo jiné hudební i divadelní představení dětí ze základní umělecké školy Jana Zacha. A v místní knihovně byly vyhlášeny výsledky výtvarné soutěže s názvem Namaluj obrázek ke knize Eduarda Petišky. Program samozřejmě probíhal i u samotné lávky. Na Labi například závodily motorové čluny. Na venkovním pódiu probíhaly hudební produkce. Program plný soutěží a atrakcí byl připraven i pro děti. A účastníci slavnostního odpoledne mohli také sledovat ukázky vodních atrakcí na Labi. Do programu se zapojila také obecně prospěšná společnost Labská stezka hvězdicovou cyklojízdou po polabských stezkách. Tak, pane inženýre, vy máte v rukou, jak jsem si všiml, nějaký diplom. Diplom, na kterém je napsáno městu Čelákovice za vybudování nové bezbariérové lávky přes Labe. Tak ještě jednou potlesk, dámy a pánové. V podvečerních hodinách vystoupila kapela Petr Kalandra Memory Band. Postavím sedm působivý, steny budou ze zelený papriky, uvnitř stůl z tvrdýho papíru, do oken světlo, jak záclo nezatáhnu,
Stromozrušky pak sluncem zatopím. Od 19 hodin hrála čelákovická kapela 5.50. A před závěrečným ohňostrojem vystoupila brandýská kapela Anebo. Po 22. hodině mohli celé Čelakovice sledovat velkolepý ohňostroj. Jako definitivní tečka za slavnostním dnem bylo premiérové rozsvícení lávky.